Sibířan. to je opravdu zlej člověk. A je to tady. Takže jsem zlej člověk, jsem nejhorší, jsem spodina lidstva. Dneska se jdeme podívat na slečnu a muže, tady tyhle ty dva v videu, proč pořád jen hejtujeme. A určitě znáte, jelikož oni mají ten No Daddy podcast a já už jsem na to dělal několik reakcí, ať už tady na tuhle tu radikální feministku. Cože prostě říká, že je radikální feminist, bla, prostě podívejte se na ty starší videa, pokud vás to zajímá. Či tady měli podcast se Shopaholic Adel. A já nevím, jestli tohle mi někdo posílal, nebo jsem na to přišel, protože mě označili na Instagramu když vydávali tohleto video nebo pasáž z toho videa, každopádně oni mi psali, že by mě tam chtěli a teď mě nadávají, takže nevím, co si z toho vzít, každopádně si pustíme tady někde od třeba čtyři a půl minuty, dostaneme se k té pasáži se mnou a... Jak nás v tomhle tom, Kateřino, ovlivnil komunismus? Myslíš, že nás vůbec nějak v tomhle tom ovlivnil? jako podle mě vás neovlivil nijak, protože na to nemáte věk, minimálně nevypadáte, mně tak ne, ale já jsem to říkal, že tady máme stále pozůstatky socialismu a komunismu, tak je to závidění. Já hrozně ne s naším závidění, protože já jsem člověk, který by strašně rád otevřeně mluvil o, tým, o strašně moc věcech. Jako zrovna závidění ve finanční sféře je nejhorší. Já bych hrozně rád se dozvěděl, co, jak dělá někdo, kolik tím vydělává a jaké jsou postupy k tomu, že je tam, kde je. No, jenže nějaký člověk ti ukáže, hele, věděl jsem tolik a všichni. Mm -hmm, takže ty tady flexíš, ty se vychloubáš, jakože nemáš nic jiného životě než peníze a mě to hrozně štve, tahle mentalita, taky ta mentalita toho sničování. To bylo v komunismu, hele, on duho džiny, na STB. Nemám to rád, tuhle mentalitu vůbec. Ano. Češi jsou uzavřený národ, naštvaný uh, na vládu, nikomu nedůvěřují a nechtějí si sem spát ty novoty. No tak to je ale posledních pár let, že od roku 2020, kdy se stalo, co se stalo. Hodně lidí ztratilo jakokoliv víru v cokoliv ty vole. Ze západu, jako je třeba LGBTQ+, propaganda, a další takové to hrozné výmysly, jako třeba rovnost pohlaví a tedy. To je super, to může vidět. Rovnost po... Kdo je proti rovnosti pohlaví? Jsou lidi, co jsou proti rovnosti pohlaví, to určitě. No ale většina není proti rovnosti pohlaví. Většina lidí je proti feminismu, protože podívej se, jak vypadá feminismus v dnešní době. Proti tomu jsem taky, proti tomu je hodně lidí ty vole. Hodně lidí, co se označovalo za feministy, už se tak označovat nemůžou. Krásný příklad Standa ze Standašou sám říkal, že ještě pár let dozadu úplně byl feminista, ale teď už se tak nerad označuje právě kvůli tomu, jak ten stav feminismu momentálně vypadá. A lidi jsou proti kvótám a proti prostě přehnaným věcem ty vole. To jsem viděl starší s Novotným, který říkal, že oni v oktagonu, tak mají prostě board a je tam pět lidí, pět kluků, co to založilo, když to začlo. A najednou někdo přijde a řekne, mm, vás tady je pět, daří se vám vole, obrovské obraty, mm, tak potřebujete někoho vyhodit z toho boardu a dosadit tam ženskou kvóty. On sám říkal, že no tak to jde do prdele, my jsme prostě pět zakladatelů, co jsme to začli ty vel vybudovali, proč bychom měli někoho vyhodit, aby jsme ho doplnili ženskou, protože tady nemáme ženskou vole v boardu. Proti tomuhle jsou lidi, ale proti rovnosti pohlaví se nemyslím, že moc lidí bude. Vidět v metru, když jsem teďko slyšel někoho, kdo byl vlastně v zahraničí a říkal, že ve v metru nebo kde, to je prostě tak, že mezi sebou se baví lidi, interagují. Tady, když jdeš prostě do metra nebo do nějaký veřejný dopravy, tak ty lidi jsou zaměření sami na sebe. Většinou... A počkej, to je jako špatně, že teď nevím kam teď. Nechápu, co z toho vyvozuje, že lidi se spolu nebaví v metru a venku. Oproti třeba Americe, ale zase Amerika je v tomhle strašně falešná, protože tam je úplně normální, že procházíš že osáp, a prostě vole, projdete v životě, už se neuvidíte, vyměnili jste si doslova jedno slovo, OK? Nebo se ti někdo zeptá, tak je ten americký úsměv, že jo, ten falešný. A jak se máš a jak se ti daří, je to nezajímá. Jim jde úplně jedno. Oni když se zeptají prostě, how are you doing, tak jim to je úplně jedno, jak se ti daří. To je jenom, jakže konverzační mechanismus, že zase asi je lepší ty vole radši být takhle upřímný a svůj, než vole falešně v Americe. Přijde ke mně ty vole. Dní najdeme hned několik aktérů, kteří přímo tady ty negativní emoce a nenávist využívání pro tvoření svého kontentu. To asi bude. No určitě reakční kanály na YouTube mezi náma mladšíma. Ano, 99% mých videí jsou negativní. A zamysleme se, proč jsou negativní? No jednak, protože to lidi víc zajímá, logicky. Jak jsem říkal, já jsem kdysi zkoušel dělat takové pozitivní rec recenze, reakce, vole, kde jsem jakože doporučoval koho sledovat, ano, v té době se mělo 3000 odběratelů, takže tam byl asi špatný vzorek, abych viděl, jakou to má úspěšnost. Každopádně jde vidět, že teď, když bych s někým souhlasil, dělal přitakávačské video, tak to fakt lidi nebude zajímat, tak jak když s něčím nesouhlasím. Každopádně já ty vydávám a můžu dělat kvůli tomu, že Existuje něco, na co se dá podle mě oprávněně kýdat či to kritizovat. Když máš ženskou, která má sparring s typkem a pak ho chce dát na policajty za to, že jí trefil během sparingu, jako to je to bizar. To byl ten případ s Brunslíkem, to bylo hodně věcí, co kritizovat. Nebo máš kluka, který údajně měl zesilňovat holky, dávat jim nějaké věci, aby s ním spali a dělat různé věci s dětma pod 15 let. K tomu je taky hodně co kritizovat. A poukázat na to, takže ano, samozřejmě je tady hodně nenávisti. Já ještě nejhorší člověk na světě, to podporu tu nenávist. No ale otázkou je, jak to, že to vůbec může vznikat. Takže já nenadávám na lidi, kteří nic nedělají. Existují tady lidi, co něco takového dělají. A s takovými lidmi vždycky přijdou lidi jako já. Nemusím to být ale víš co? Za 15 let tady už určitě nebudu na tom YouTubeu. Ne, kdo ví. Ale nejspíše ne. No ale bude tu někdo podobný něco co bude dělat naprosto to samé, protože to se děje absolutně všude. Já, když jsem byl ve Finsku, jsem se tak schválně díval na trendy YouTubeové a co běží na jejich YouTube, tak krom toho, že tam teda každý kopíruje Mistr a vole. tak tam byly reakční kanály a takové ty documentaries, které dělá například Bigga. A prostě je to reakce akorát hodně sepsaná s těma animacema, blbostma, no tak těch tam bylo milion a normální reakční kanály prostě buď to, že to lidi dali z toho Twitche, když reagovali live, anebo na to reagovali offline, je všude a vždycky. Když tady máš něco špatného nebo něco, co se dá kritizovat, přijdu s tím lidi, co to budou kritizovat. A potom mezi generacema asi All Time Age jak to budou online média. Kdo mezi takovéto tvůrce a online média patří, kateřino, koho si takhle vybavíš, když řekneme tvůrci na YouTube nebo online média, která Okay, nejlepší influencer, nejfalešnější youtuber, arrogantní influencerka, kyselý zoufalec, rozchodu blíženců šílená kočkolka. Jako nevím, že tohle jsou úplně nejlepší příklady toho, když někdo někoho hejtí jako rozchodu blíženců, pokud se nepletu, že oni dva na sebe nějak kydali, já jsem říkal, že to je zbytečné. Šílená kočkolka, to je téma samo o sobě. Kyselý zoufalec, ano, tak to doktom brečel a řekl, že Moon skemuje lidí, protože dal vole vonavku co je v YouTube videu, tak to dal na hero, aby si to lidi kupovali. BBB, já mám lepší hero, moje hero je levnější, já dávám vole moje hero, mám lepší hero. Prostě ubrečené jsou mi. Tohle to jestli něco tak mě připomnělo ten komunismus. On dělá tohle, uh, on tam nedělá soutěže, já dělám soutěže, já to mám lepší. Ty vole. Jestli chceš najít příklady, kde se zbytečně někoho hejtil, podle mě najdeš mnohem lepší příklady. Jiří svým způsobem nenávist. Mě se teď... Já už to nebudu komentovat dál, ty ho, asi ty Nikdo video. nevybavuje, já myslím, že všichni jsou hrozně konstruktivní. Takže můžeme Ona řekla n -word. teď nikdo nevybavuje, já myslím, že všichni jsou hrozně konstruktivní. Jsou hrozně konstruktivní n to zněla Genward. Takže ty vole. můžeme rovnou klidně konkrétně jmenovat. Ne, já nevím, o kom mluví. Sibiřan. Nevím, o kom mluví. To je opravdu zlej člověk. Který... A je to tady, vole, takže jsem zlej člověk, jsem nejhorší, jsem spodina lidstva. by zajímalo proč, určitě to řekne. pobuzuje nenávist na českém internetu. Pobuzuje nenávist na českém internetu. Jsem zlej člověk, to jsou dva různé statementy, ok, jsem zlý člověk, jednak proč a druhá kom. ok. by zajímalo proč ty vole, kdyby řekl, jsi nevalidní, říkáš hlouposti, ok, ale tyhle ty nálepky mě strašně štvou. Jsem zlý člověk. Mm. Nesnáším ženy. Mm. Nemám rád v holky, protože, ty vole, nevím, z jí nedala. Mm. Ale mě hrozně baví, když, když někdo má říct, že dobře, rozveď to, ty vole. Oni to nerozvedou, protože to jsou prostě nálepky, co je napadnou. Jsem zlý člověk, jo, sice dávám peníze na charitu, pomáhám lidem ty vole, ale jsem zlý člověk, dobře. Nesnáším holky, protože točím reakce na OF holky na tomhle kanále. OK, ale, ale to, že poslední týden jsem se věnoval tomu tématu, co pomáhá slečnám ohledně opata a že poslední rok, rok a půl, když mi píšou nějaké slečny ohledně toho, že mají nějakou špatnou zkušenost s influencerama, a tak jim pomáhám, aby to mohli dotáhnout do nějakých soudních sporů. Jo, ale vole, nesnáším holky, jasně. A nesnáším OF slečny, protože mi holky znedala, bla, bla, bla. Jasně, holky, se kterou jsem se sám přestal bavit a se kterou jsem nechtěl Mít. Jo, okej. Okay. A mě tyhle nálepky jakože na jednu stranu mrzí, protože oni nikdy nic nemusí vysvětlit, no ale lidi na to okamžitě skočí, protože si řeknou, a jo, no, tak asi to je pravda, no. Celý to skrývá za svojí morálku. A to je, myslím, že to nejhorší, když je otevřeně hejtuje, že to otevřený hejt a... Ale otevřený hejt, ty vole. Kdyby byl rok 2016, vy vidíte otevřené hejt, vy, vy, byste pak nedokázali ani otevřít oči, jak byste brečeli, jenže v dnešní době opravdu otevřený hejt nejde udělat absolutně na sociálních sítích, protože okamžitě dostaneš ban. Kamu. já nemyslím tím opravdu, že se ta doba změkčuje nebo čím, ale nedokážeš otevřeně hejtit v dnešní době. Nedokážeš, jakožto tvůrce minimálně. Random, co píše komentáře, asi tě nezablokujou, no ale pokud, mám, ale pokud mám tady ještě monetizaci na YouTube všechno a, a dělal bych tohle, tak jsem dávno skončil a že to schovám za svoji morálku. jako už nějakou dobu prostě říkám, že dělám videa jednak, co vím, že budou lidi zajímat, druhá, co mě zajímá. A další, já říkám, jak to vidím, vole. Jsou tady nějaké věci, co hrajou na morálku, ale jako když tady máš třeba údajné znáplnění, obtěžování, děti pod 15, tam asi podle mě se všichni zhodneme, že to je špatně. Hej, asi o ty, vole. Já už jsem se dostal do té fáze, že já se nesnažím nikoho spasit, nic, vole, svět zachránit. Já už prostě říkám, co si myslím, najde si to nějaké fanoušky, nějací lidi mě za to nesnáší, jdem dál, vole, točím takové videa prostě. Když je otevřeně hejtuje, že je to otevřený hejt, ale tady ta komunita přesně má za tím svým hejtem přesvědčení, že oni jednají morálně správně a že jsou bojovníci za pravdu. Uvědomi si, že úplně to samé můžeš říct, ale o každém, to je první věc a za druhé. Mě za to teda tady kritizujou, ale úplně to samé můžeš říct o té vaší feministické návštěvě tam, což na to já jsem reagoval. Což je tahle ta feministka, která. Já vám najdu to video, na to se podívejte, pokud vás to zajímá, protože to bylo opravdu vyplach. Tady zahořkla feministka tři týdny Dozadu. Ona taky bojuje za něco a schovala to za morálku, a, a podle mě v hodně aspektech je ještě agresivní než já. Ale já jsem te špatný. Tím jsou v tom mnohem víc zainteresovanější. A přitom koho si myslíš, že ta tvoje pravda zajímá? Koho si myslíš, že vychováš? A proč ty máš důvod? A z jakého titulu ty si vůbec dovoluješ někoho vychovávat? Teď si to tady dá, že jsem pře tohle to bude vole na dlouho. Koho ta moje pravda zajímá? A i kdyby nezajímalo, já jsem točil videa, kdy jsem měl 200 views na videu, tak jakoby vždycky si to někoho najde. Koho si myslíš, že vychováš? Máme tady nějaké principy, které má se lidstvo řídilo pár tisíc let a nejenom teď v posledních 30 letech se to otočilo úplně o 180. Tak myslím si, že pokud to lidstvo dokázalo nějak jít nahoru za nějakých principů, takže podle mě je dobré jakože mít důstojnost, mít nějakou sebelásku, mít nějaké sebezachování toho, že prostě nebudu se prodávat na internetu. Já mám o mnoho větší hodnotu, než jen mé tělo, nebudu to dělat. To je například téma toho, tohohle vedlejšího kanálu především, že jo? Nebo moje oblíbená věc kvóty, no je úplně socialismus v prášku, ty vole. A například u toho OF teda na tomhle vedlejším kanále. Já jsem viděl, co to s těma holkama dělá. Můžu vám říct, že většina OF holek, co vyznáte, tak prostě smaží jako prase, protože to nezvládá. Ať už nezvládají ty peníze, či ten sociální tlak, či cokoliv, cokoliv. Je tam hodně aspektů, ale už to může to být i ten rodinný tlak, ty vole, protože většina slečen, co tohle dělá, buď to filmy pro dospělé, či to OF, tak jako v té rodině jim to úplně ne, neudělá pořádek. Já vidím, jak ty holky potom končí, když přestanou lidi zajímat, vole, a nemají ty prachy. A, a co teď? Co teď ty vole? Takže jsem teď dva roky prosmažila, neušetřila jsem si nic, žila jsem si extrémně bohemský život. A co teď, když nemám žádné prachy? Já vidím všechny ty negativá a proto se to snažím reflektovat v těch videích. A jako hodně věcí vám neříkám, protože vám to prostě buď to nemůžu říct nebo nechci. Ale je nějaký důvod, proč říkám ty věci, které říkám, protože jsem viděl ty důsledky těch věcí. Máš důvod? A z jakého titulu ty Z jakého titulu někoho vychovávám? Nevím, z jakého titulu ta feministka Marie něco mluví. Z jakého, kamo, to samé můžeš říct u vás. Z jakého titulu vy mě tu kritizujete? Vy jste nějak na morálně vyšší? Vy jste jakože morálně lepší než já? Co mě kritizuješ? Já bych byl velmi rád, kdyby se někdo nedíval na to, kdo kritizuje, ale jakým způsobem kritizuje. Ano, pokud někdo ty vole prodává dětí a pak si stěžuje, že někdo vole, nevím, nějakým způsobem jinak ubližuje dětem, ano, pak to je hodně divné. Pak bych si řekl, co ty tady moralizuješ? Ty sám prodáváš dětí, proč kritizuješ, že někdo dělá něco jiného dětem? Ale když tam není žádná taková kontradikce, samozřejmě, když by něco řekl vle babiš, tak budu hodně skeptický vůči tomu stoprocentně. No ale Babiš má taky někdy pravdu, Fiala má taky někdy pravdu, ty vole Zeman měl někdy pravdu, každý má někdy pravdu. A je důležité poslouchat, co někdo říká, než kdo je ten někdo. Si vůbec dovoluješ někoho vychovávat? A potom tady máme různý online média, jako například novinky. Okej, okay, novinky, špatné, bu bu bu, ok. Já si taky o to překonat tu neustálou potřebu, aby jsme někoho vychovávali nebo měnili všechno. Zkuste si představit, že ne všechno, co jiný člověk udělá, je bezprostřední útok na vás. Oni tady formulují o tom vychovávání, jako ti lidi to dali dobrovolně na internet a v moment, co to dáš veřejně, tak musíš počítat s tím, že to bude mít nějakou odezvu. A většina lidí počítá s tím, že něco, co udělají, budou mít odezvu, ale jenom pozitivní. To samé to jde vidět dušu ona, ona, počítá s tím, že všechno, co řekne, udělá, tak bude mít pozitivní reakci. A pak, když to má negativní reakci, tak je naštvaná, že to. Tak ona není naštvaná na tu reakci, ona je naštvaná na to, že to je negativní. Protože ona chce pozitivní reakce, každý chce pozitivní reakce, každý je, dal si něco na internet, někdo to skryty. V, v, moment, co to skritizuje fakt hodně lidí, asi nebude problém v nich, bych řekl. Minimálně teda si hodně mimo společnost. Možná máš pravdu, ty vole, víš co? Lidi, co jsou velmi kritizováni, můžou mít pravdu, no ale jsi, asi si hodně mimo tu normu společnosti a musíš prostě počítat s tím, že to snese nějakou kritiku. A tohle pořád dokáže, že jo, já vypouzu nenávist, tvoje nesnáším lidi, ženy, OF holky, ale většinou tohle to říkají lidi, na které. Právě natočím něco negativního. A vzhledem k tomu, když jsem sledoval ten jejich podcast no, s tou feministkou Lady Di, s kýmkoliv, kdy oni tam tak jakože přitakávali a souhlasili s těmi hloupými názory, tak jsem vůči ním asi byl stejně ostrý, jak vůči těm hostům, tak asi mě nemají už rádi, což mě mrzí. Každopádně tohle bylo zajímavé video při nejmenším, takže já vám děkuji, že jste to sledovali. Můžete koupit hadry. První odkaz z popisku, je tam všechno možné, co můžete chtít, k šiltovky, voňavky do auta, mikiny trika, dva designy, potom ještě deníčky napsaní a všechno možné. První odkaz z popisku, zanechte like, to se krásně a jsem troska a jsem zlej.